Tak na pasekách se jezdí jak tučňáci. I pasečtí tučňáci po druhé. A už to jede. No, znovu na pasekách, tady kolega paseky. Teď kusí tučňáka. No, narazil se pěkně, tak už se tam ozvem. No, budu na paseka. Tady kolega, no. Zase narazil. I kolega tady se dost, takže slušný kopeček. Takže, no, ale že to moc není, jo. Ale na tuč nějaký. Ale jako jo, na tuč nějaký, jo, dobré. Ono to je jakože, ožem, no, zdravíme si, jo, pasek. Pasek, zdraví, jo.